Moje jméno je Pavel Hlovokný, dělám tady starostu a chtěl bych vám představit, představit děvčata, která vás dneska budou provázet dnešním programem. Pokusím se vám společně se mnou vaši obec představit z pohledu takové té spolupráce s těmi zemědělskými subjekty, na co jste tady zaměření. Takže Kateřina Kubiátová, Martina Stupásková, Šastřín Kempanský, je paní Burešová, paní Kempanová, vlastně naše radní a dámy, které se nám starají o bezproblémový chod našeho obecního úřadu. Tak jestli můžu poprosit o malý přípitek na všechny dobré věci, které tady u nás máme. Hrubátka, pokračujeme. Na druhou stranu, u nás na Hané by bylo nikdy pití a jídla nedostatek. Zase staré fotografie z místních Alp a plno lidí se tady nachází nebo nachází své předky. Thank you.
zároveň i mikrofonní aktivity. Já bych vás jmenoval před vás jménem všech členů komise v technických stupech poděkoval vaši návštěvu za to, že jste přijeli, chtěl jsem sami usměvit, tak já doufám, že to nebylo nějaký kabátění, že to byly upřímný usměvy. Trošku se paní to děsím, protože při poslední akci byla na posled, tak zodězdem komise nám se vtrhli kroupy. Ale fakt takový kroupy. Tak doufám, že nic takového nevezete do vleku vy, když se tam tak zatahuje. Doufám, že jste si to užili, aspoň tak jak můžu říct. Takže jsme tady 50 dostal, kteří jste tady, velice vám děkujeme za hodinovou prezentaci vaší obce. Bylo nám tady s vámi dobře, hovořit jména všech, které jsou ostatní, které jsou pro vašeho klubu. Neměli jste otázky, protože jste nám zavřeli ústa. Tak jsme už nemohli. Jsme rádi, že jsme měli možnost vidět, kde to jsou vás běží, jak chodí mě podnosně v reálu. Vždycky je lépe jednou vidět, než to já přečí. Tak to je a to se vždycky to má. Takže velmi vám děkujeme za pozornost, že máme vás příjemně. Hodnocení budeme dělat v pátek. Jak to dopadne a já věřím, že se s vámi setkáme při celostátní výhodnění v Senátu, které bude tuším 25. září. Budu rád, když vám přijedete a se spolu tak ještě jednou potkali, aby se tam ten vyhodnocení to nebylo. Tak na vás těším a ještě jednou vám všem velmi děkujeme za příjemný. Děkuji vám. Říká ještě do druhé nohy, abyste od nás nepouhali. Potom, jak vyjdete ven, tak máme pro vás ještě malé překvapení na závěr. A je to.